To já ale nedopustím, Harolde. Otec zemřel a zanechal nám dědictví. Promiňte, že vám do toho skáču, ale hádáte se zbytečně. Paní Hartmanová, pane Hartmane, je uvnitř všechno v pořádku? Od toho incidentu vypadají takhle. Dobrý den, paní detektivka, vítejte. Co se tady stalo? V tomto hotelu se včera vůbec nic zvláštního nestalo. Všechno je v naprostém pořádku. Myslím, že se tam stal zločin. Lobby, Kristý, myslím, že máme stopu. Tuším, že mě tu čeká nějaká práce. Detektiv Quilford, k vašim službám. To není vůbec nutný! Stál se tady zločin. Hartmanovi jsou v restauraci a mluví o truhle s dědictvím. Pojďte za mnou, něco jsem našel. Nejsme tu sami. Já už jsem zažila ledacos, jen tak něco mě nerozhodí. Truhlu odnesl, najednou ale zapomněl. Na Agátu Jenkins.